byli jsme všichni v pořádku, takže to je pro nás to nejdůležitější a led byl v pohodě, zvládli jsme to, ten den byl trošku delší, protože to bylo s přestupem v Istanbulu, ale zvládli jsme to, jsme konečně v Antálii, kde je velmi dobrý počasí a všichni se těšíme na přírodní trávu a na tréninky tady v Antálii. Jaké bylo odbavení? Přece jen asi není jednoduché úplně odbavit celou posádku, všechny tašky a bedny s drezy a s tréninkovým vybavením. Tak jednoduchý to není, ale díky Jirkovi Švenkovi, který tohle má všechno pod kontrolou, tak jsme to zvládli, vlastně dá se říct, bez problémů. Dorazili jsme všichni, nikdo se neztratil, to je důležitý a může začít naše soustředění. Sony premia to nevolo až tak dobře, lebo já se bojím Italou a bylo trošku turbulencia, takže jsem rád, že konečně jsme dole a jsme tu. Ta cesta byla docela náročná, jakoby, že jsme jako měli to přesjedání v Istanbulu. Hlavně ta první cesta do z Prahy do Istanbulu bylo taky ty turbulence a to, ale jinak v pohodě. Tady ta druhá už byla celkem 45 minut, takže všechno v pohodě. Jako tady. Rozpráváme, zahráme, posadám film a počujeme hudbu, tak to rychle, že to poje. Máme i taky s sebou hry, karty a tak, takže jako dobrý, je to jakoby, že prima, že jsme s klukama spolu, takže tak. Do Argentina mám z Madrid možno 13-14 hodin. To bylo taky trošku krátké, ale trošku nebezpečné pro mě, takže jsem rád, že jsme mi přistali dobře. Ne, že se bojím jako litání, ale trošku mi vadila ta turbulence, že která byla zvýšená v letadle teď, jak jsme letěli. Ale jinak pak potom, jak jsme přiletěli, tak tam jsme byli zase s klukama, že na kafe a tak kecali jsme. Koukli jsme se trošku po letišti na Istanbulu, takže jako v pohodě potom všechno. Hned na první pohled bylo vidět, že to je nádherný hotel a myslím, že tady najdeme všechno, co potřebuje mužstvo, bo je tady regenerace, posilovna, myslím si, že je to skvělý hotel na to, aby jsme se tady připravili na nejenom hotel, ale celé to soustředění, aby jsme se připravili na jarní soutěž. To je pecka. Já jsem už tady měl možnost být s Jabloncem přímo tady toho hotelu před 3 rokama zpátky, takže vím to tady, jak to tady je to bomba. Těším se, ale o to mi první soustředění zlávě, takže v Turecku tiež, takže těším se moc na ty zápasy, máme a na soustředění, co budeme trénovat tu, takže na teplejší počasí jako v Česku, takže to je něco úplně jiného.